Já jsem jako malá holka jsem si toužebně přála, abych byla na světě sama. Jen úplně sama, aby nikdo vedle mě nebyl, abych si mohla dělat, co chci. To se pamatuju. To byl můj sen. No a musím se to naučit. Žít jako s těma letama a hrát bych chtěla pořád. No to jde, už jsem to zkoušela. Sama samočička, jako holubička, černá kotuha, na papíři šmuha. Komu to máme vlastně říct, když tady není? Tady to tak je. Komu to máme vlastně říct? On tady není. Komu to máme vlastně říct, když tady není? Ježišmarja, když jsi přece režisér, ne? Jestli jsi z toho nevšim. Tak se těším, zítra hezky se vyspí a zítra. Jo? Nadar, nadar. Mama jedna. Je to rarita. Jsem jediná v Evropě v těch letech, která hraje. No nemůžeš, Krista Pána. A teď je to dobrý, když sám víš. Tak to nebudu moc dělat nakonec. Vůbec nikdo za mnou nechodí. Mě to jedno, že teda to ještě chvilku budu nebo nebudu. A nebože, bus. Všichni lidi poznají jednou to zoufalství takové, tu beznaděje. No já ti to říkám proto, protože já vím, že s tím nemůžeš nic dělat, ale někomu to říct musím.